Čau, já zdravím, tady Kolenkem 3. Smrťák, čau. Doufám, že mě nezabije. Co? A vítám vás u druhého vlogu. My jsme asi tak před 5 minutama natočili první vlog a my jsme tu takhle v přírodě. Jsme tu u rybníku. Stále máme náš vůr. Stále jsme to chtěli točit poprvé, ale tak trochu nám tam šlo blbě, protože je tu hrozný mokro, takže nám tam šlo blbě les, no. Ale ty nechoď mi před displej, jo, tam byla taková jako nějaká, taková ta mouka převlečená za vosu, jakoby, jo. A ona mi lezla před displej, jako já to video netočím pro ní, já ho točím pro vás. No, ale my jsme zde takhle v přírodě. My jsme tu takhle v přírodě a rozhodli jsme se, že to tu takhle natočíme. A chci říct, že můj Papercraft má neuvěřitelný přizhlédnutí. A tyjo, včera, když jsem se na to koukal, a včera jsem to natočil, a když jsem se na to koukal úplně večer, a já jsem to tam dal dopoledne, tak to mělo neuvěřitelný 2 zvládnutí. A dneska přibylo 1 zvládnutí. Lajky, dislajky, komenty žádný. Ale že 1 like si dal sám. To vůbec nevadí, hlavně jsou ty přizhlédnutí. No a my teda to asi pomalu ukončíme, protože to budou retrovlogy. Už nemáme pomalu co dělat. Já to asi pojmenuji Speedvlog, abych to neměl jako Pedro. Speedvlog. To by bylo divný. Speedvlog. No, Speedvlog není to špatný. Tak jo, tak to pojmenuju, to bude Speedvlog 1 a 2. A doufám, že se vám bude napište, jestli máme dělat nějaký challenge, to znamená úkoly. No, úkoly. Až tam pojedeme teda příště, my už pomalu budeme odjíždět. To ne. No, ale jako už asi nebudeme točit žádný ty challenge, protože... Ale napište do komentu, jestli máme taky... No, takže až příště tu budeme, to znamená někdy tak za týden, no, za týden, maximálně za 2 týdny. My máme teďko prázdniny. Dneska je 11. července. Asi tak 5 hodin odpoledne. A jsme tu úplně na chatě. A normálně nikdo tu není. Takže jsme tu úplně sami. Maximálně je tu Holanďanka, která bydlí takhle tam. Směrem z vašeho pohledu ode mě nalevo. Z vašeho pohledu. A jako je to hustý, no. Je to hustý, když nás tady nikdo sakra. Neruší při tom vlogu, no. No, je to super. Jsme tu teda akorát s tátou, mamka je ve Švýcarsku, tak doufám, že se jí tam bude líbit. Líbí. A no, já teda doufám, že se nám to bude líbit. A dejte like, když tak like. Nedávejte dislike. Jako, nás to nepotěší. Úplně nás to fakt nepotěší a budeme z toho smutný. Horší náladu, no. Když tam bude dislike než like, tak jako tu náladu budu mít fakt špatnou. A doufám, že mě hned nebudeme. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Ale chce teda ještě něco říct, tak co potřebuješ? Že opravdu do tohohle videa to řeknu, ty Madbros jsou opravdu šílený. Si tam dávají elektrický šoky a přitom nutujou třeba mlíko. Jo, to jsme dneska viděli, koukali jsme se na to na YouTube. Nevím, jak to můžou strpět. Jsou šílený, fakt jako jsou šílený, no. Nevím, no, ale asi chtějí, aby prostě měli odběratel, někomu se to líbí a... Když teda odběratele, no tak... Takže my se s vámi teda už doopravdy rozloučíme.
dejte když tak odběr. A protože za to furt něco štípe kouše a... Tak, už je to dobrý, snad to bude dobrý. Dejte Dejte odběr like. buď mě, Nebo odběr. nebo bráchovi. Nevím, jestli Můžete se dát povede obou. popisek do popisku bráchovo kanál. Brácha tam nemá zatím žádný video. No, Jmenuje se Smrťák smrtivý. Normální písmena, žádný velký písmena. normálně s háčkama, čárkama, tečkama. Pokud ho najdu, tak si ho nejspíš dám do odběru. No, takže my se s vámi asi rozloučíme. Jo, no. A uvidíme, jak se vám to líbilo. A čau. Au. OS lidi. Ty jsi jak Aty. OS lidi.